Čau lidi, dneska vás vítám u nového videa. A mohli jste si všimnout, že tenhle kanál jsme si vytvořili nedávno, tak před dvěma nebo jedním dnem. A chtěli bychom, aby tady bylo hodně lajků, odběrů a sdílejte tohle video víc. A někteří mě znáte z kanálu Tobo__ D9S a jestli ne, tak tam aj můžete hodit odběr. Napadlo mě, že můžeme zkusit pušnout 31 150 pohárků, prostě pár her dáme, zkusím co nejvíc vyhrát. A pušoval bych dneska asi Lily. Tak doufám, že se dostanu docela vysoko s těma pohárkama. A někdy domluvali jsme se s kamarádem, kterým natáčím, takže bychom mohli natočit i společné video. Když to jsou dva. Aha. Tak uvidíme. Jestli chcete společné video, tak dejte tu aspoň 3 lajky, protože ještě nejsme tak odebíraní. Hop. Půjdu se tady. OK. Čestka. GG. Jsem dead. OK. Pomoc. Dobré. Tak. Haha. No. To se mi nelíbí. Ale líbí se mi tohle, že můžu dělat takto a můžu to být... OK, tak nic. Tak jsem dead. Pomoc, prosím. Pomozte mi někdo. Já umřu za chvilku. No. Co to sakra stalo teďkom? Utíkej, Grife, utíkej, prosím. Nevadí. Řekni mi to. Jako, mám docela vysoké pohárky, takže to bude hodně. Nechce se mi to, no, možná tak pošnu dneska 31 200. Uvidíme. Tady pojď. Zase tady toho borce, on nechci. A mám úplně stejné, neříkejte, že je to ten stejný. Již to jsem nechtěl milem dal. Tak, pěkně. Pojď, půl, jeden je dole a já taky. Utíkej, jestli ho budeš chtít, jestli po něm budeš útočit. Utíkej. Vím, že máš víc powerpointů. Ne, power cube, ale utíkej. Tak tyto jsou silný. Však Griff ze spoda. Griffe, schovej se. Jdu po něm, tady zůstanu. Pěkně bas. Teda se řeči, já si pletu všechny brole. Oh my gosh. Bacha. Moc bych je nehitoval ten Griff. Pěkně. Chtěl jsem říct, teď bych je moc nehitoval Griffe, ale OK. Nebylo špatné. Jeden dole. OK. Tak. Pojďme. Ráme. Yes. Ty oběhni s tam borče. Nice. Like dávám. Super. Tak první vid máme. Tak. Teď dávám play game zase. Nevidí, tak ten Griff jsem si... GG. Ale možná to. Já jsem dal exit, doufám, že mi to... Yes. Super. Dobré. Skoro. Dal bych Solap, ať je to těžší.
ať je to lepší na pušování, protože teďkom jsem mohl mít 11 pohádků, ale dostal jsem jenom 10. Nebo kolik, já teď nevím. OK, tak to jsem měl radši dát ty dva. Jsem v pytli. Sakra, prosím. Umři, pojď sem. Nicht. Jeden, bum, druhý. Ty voga, já jsem takový. -2, to se ještě dá. Dobré, jakože jsme nic neviděli, jo? Já jsem nic neviděl, takže nic se nestalo. Sakra. Chcem dát. A Stu, ten bude lehký sundat. Skoro mě netrefil. Pojď, to dáme. Teď na něho naběhnu z gadgetu, schovám se sem. Bum, bum. Yes. Pěkně. Jdeme se k ním zapojit. Když jde po mně ten item. Sakra. Dobré. On to. Já jsem takový laker. Ne, prosím. Dobré. Přežil jsem. Ale sakra, teď umřu. Ne, prosím, ne. Bow. Proti mě teďkom. Kde? Tam je. Já se schovám sem. A prosím, ať neumřu. Prosím. On bude mít hodně power cube asi, co? A já to risknu. Aha, tak to není on, tak to je trošku někdo jiný. Ida. Ty se mi nelíbíš. On mě zabil na 2 hity. Si děláš srandu? Oh my gosh. OK. Tak to jsem měl radši dát ty 2. No, dám si ty 2. Dám těch 31 200 a ukončím video. Ještě 19 pohárku. Ale jako dařilo se mi jako docela. Dá se. Jenže já mám ty strašně vysoké pohárky, takže je to trošku těžší, no. Ne, Barley. Vážně. Dobře, no. Tak jo, tak teď mám toho. Doufám, že za něho aspoň umí ten borec. Jestli ne, tak jsem úplně v pytlíku. Tak, pojď. On tu není vážně, já ho chtěl zabít. Pojď sem! Ono mě ví. Jednou, 2krát mě trefil, ale pak už se neumí trefovat, nebo co? OK, tak ten mě trošku trefil. Týmy. OK, tak já půjdu sem a jestli to bylo, tak se zabiju. Ne. Ne, já jsem to neměl používat. Jsem dead. OK, tak teď jsem to dobře zahrál. Mám se chcípat. OK. Já se bojím. Ne, já jsem mu do toho běhl, kdybych prostě nedal ten jeden krok, tak se mi nestane. OK, tak Oli docela dobře tam dává. Takže to... Oli má málo. Ne, on se dohýloval, sakra. Ne, prosím, ne. Jo, dal jsem mu hit, dobrý hit jsem mu dal. Oli, pojď sem. Jsem dead. OK.
Tak pojď, teammate. Tak pojď. Op. Ne. Tak jsem to chtěl udělat. Nice. Ježiš, ne. Ten teammate je tak hrozný. Ten teammate je tak hrozný. OK. Tak. No. Ne, tak dáme ještě jednu hru. To už bych možná mohl mít jako těch 31 200 a ještě bych měl stát to nevím, ale uvidíme. Druhé místo nám stačí. Ne, vlastně první musíme mít, abych měl 31 000. Sakra. Ale jo, máme tu strašně moc beden, takže moc power cube. Kámo, on si do toho nechal chytnout. Tak to je... OK. Ne! Jak mě může trefovat? To je bot. Ne! Pomoc! Ono strašně hituje, to je cheater. Report. Jo, reportnu. Protože to není možné mě tak moc trefovat. OK, já kdyby tady byl, já bych se asi docela polekal hodně. OK, ne, nicht. Neboj teammate, budu tady s tebou. Tak to co se vám pokadilo, Kati. Teď jsem měl málem návštěvu v gatích. Ne, nicht. Oh my gosh, ale jsme dead. Tak dáme ještě jedno rychlé kolo. Doufám, že ten teammate nedá. Yes sir! Yes. Potřebuji někoho dobrého. Proč naděje třeba, nevím. Ten další. OB jako není moc dobrá, ale dá se. No, dělej. Luizy. Mario Luis, nebo nevím teď. Ježiš, to je jeho klon jenom. Taky se lekl. OK, to je dobře jí trefilo. Ona dobře trefí ho, podle mě. Ubrala mu něco. Však reálně je tady. Co mu ubrala? OK, tak ten Ash má mega. On je tady? On se fakt choval mega jak ten klon, co to bylo? Schovám se. Bum. Ashi. Oh, Ashi. Hop. Ne, utíkej, teď jsem to pokazal já. Utíkej, prosím. Nevadza. Tak nic. Tak dneska jsem moc nepoušla jako... Jeden pohárek. Mám 31 190. OK. Takže. Lidi, děkuji za sledování. Dejte like, odběr a sdílejte tohle video všem kamarádům. Řekněte, ať dají odběr a všechno další. Dejte si aj zvoneček a čus!